Čína v poslední době znatelně otahuje šrouby u exportu kritických minerálů směřujících na západ. Jmenovitě jde o vzácné zeminy, germánium, gálium či další strategické minerály nezbytné pro moderní vojenské a technologické využití. Tyto materiály se hodně používají například při výrobě dronů, optik pro nočních vidění či naváděcích systémů raket i družic. Omezení už plošně zvedají ceny obranných systémů. Například prvek samarium, užívaný v tryskových motorech, se nedávno prodával za 60násobek běžné tržní ceny. Celá situace veřejně odhaluje, jak silně je americký obranný sektor závislý na čínských dodávkách. Z geopolitického hlediska jde o promyšlený a strategický tah Pekingu. Posílat tyto minerály do USA či k jejich spojencům by totiž fakticky znamenalo dodávat materiály na výrobu zbraní, které by se jednoho dne mohly obrátit proti Číně samotné. Omezení vývozu tak slouží dvojímu účelu. Chrání vlastní technologické a vojenské kapacity a zároveň podkopává možnosti potenciálních protivníků vyrábět jejich obranné systémy ve velkém. Ceny kritických materiálů tedy rostou, dodavatelské řetězce trpí a vyšší náklady na obranné programy stejně spadnou na daňové poplatníky. V analýze se dále dočtete o červencových datech nezaměstnanosti v Česku, zvyšující se valuaci OpenAI či novém kompenzačním balíčku Elona Muska.